Wow, vypka. D4295 of fík. Livonie. Já jsem tady uglinisky rozbitej, tak trošku. Což znamená, že bych se odsud měl zdekovat. Nebo zkusím své štěstí a půjdu se podívat. Kde je nemocnice tady? Už hajze. Ha. Solný rostok, tak šup. Tak, tohle to si střelíme. Testovat si krev, no tak jo, když už. Dobroš, jsem chtěl aspoň něco doplnit, co se podařilo. No. Rychle. No. Už. Dobroš. Tak tady budu opejkat, což? Tak žer. Vypadá, že jsem nažraný k prasknutí už. Tak. Nažraný, napitý. A ještě trošku bolavej, ale je v pohodě. A těžký, nemůžu ani přeskočit tady tyhle plot. To je jedno. No, tak se jdu podívat, kam se vydám. No. Takže dojdu do Polínu. Ne, tam tím směrem, že jo? No jo, tak já jdu, tak tamhle jdu prostě, tam tím směrem, no. Proč? Prostě proto. Jo. No. Lízátko tamhle nahoře, dobře. Ajej, sem nechci. Mezi zombíky, ne, akorát mi zase rozbijou hubu. Jo, hledám bejsku nebo autíčko. Klasicky. Aspoň něco z toho bych rád našel. A už se blížím někam. Asi do Topolínu, ne? Podle komína, Asi určitě. Se můžu kouknout, jestli je tam ta bejza ještě. Znehodnocená. Je tam, hele, na střeše něco furt. No, snad mi tu někdo nepřekvapí. A radši bych překvapil já někoho. A zezadu potichu. Na jednu ránu. Na jednu 4 ránu, bože. Nic, to je podle mě neobydlený. To si tu hníje do vajpu prostě. Dám ho nožem ze zadu, když k němu přijdu. Oholit se, to nechci. O, lehnul. Já mám takových věcí. Tak. To jsem doteď jako pořádně nedělal, ono to je. To je dobře učiný, koukám. Ale tu jsem zrovna na ní myslel, že bych si vzal radši. A je tu Blaze ještě. Ojojoj. A Blaze má smůlu tentokrát. Kilo? Tohle mělo 5 kilo. To je docela brutální rozdíl. Tak kde pak je nějaká bejzička? Nevyskočí. To je vocas. Už? Ješko voko. Tady je bejza jako bejk. Tu nebyla ještě před zhruba 3 týdnama, he? Oh my gosh. Je slušný. No.
0911, jo? Jajajajaj. Tak 1900. Počkejte, ale já bych se měl nejdřív kouknout ještě. Jestli tam není díra, ne? Podnikať. A ne to hned zkoušet otevírat. Už by to už bylo vyrejdovaný, což? Jojoj. Pokácenej strom. Tak tam se dá určitě skočit, ne ty vole. Kdy z těch pytlů. Chce se člověk trošku potrhá. Nope. Nevyskočíš jo, nekci. Nope. Tak kdy to tam vezmu? Když si začnu rochnit v zámku. Ta kamína je nicméně vidět až tam jo. Jako vybavuju, jenom nemám optiku, takže s tím stejně nic nenadělám. Někdo cvaká zámek, ty vole. Já se musím kouknout, jaký tady je, ty vole, ať to pak zase odečtu. I'm friendly, I'm friendly. Shh. Oh, I'm friendly, okay, okay. Silent, silent. Okay, okay. Someone is unlocking. Okay. Pšt. You very from? Czechische Republic. Okay. Nope. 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 Trefíme tohle. Good job. Damn it. Let's kill it. Nope, nope. Alright. But be careful, I guess someone will be snipering. He knows about us. Oh, take a look up. Up. Up is someone running. Bro, hey, come here. Maybe he's friendly also. Nope. All right. Give me eat, please. Okay. Dám mu nažrat, dám. Take it. There. Where are you from? Ukraine. Okay. Your name is Vasil? No, Vladislav. Vladislav? Vladislav. Vladislav. Okay. Okay, Vladislav. We should go somewhere. Do you have a bullet? What? Bullets. Do you have a bullet? Yeah. Okay, take it. And do you have a scope? I don't have a scope. Že to je akce, ty vole, s Vladislavem. Surprise, motherfucker. Run! What? Ty vole. Vladislav je tu, hej. Do prdele, odkaď to lítá. Prdele, Vláďo! No po mně nechoďte, ty vole, já nic neproved.
Jo, Weiss. No, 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 běž, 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 běž. No prdele. To je akce zas. Pryč. To by byla náhoda, kdybych ho sejmul. Já nevím, jestli to nebyl náhodou ten týpek, jak jsem mu mával. Měl bych letět nahoru. Až bude lutit Vladislava, bych ho sejmul. Jež pryč je zombíků, no tak. Jestli je to zombík, které je starý ten... Ne. Už. Běž. No tak. Nevidím tam ani hovno. Ještě kousek. Zombici musím prostě obejít opatrně. Pozdě, ty vole. Vidím ho tam někde mrtvýho, nebo ne? Nevidím! Je tamhle, ne? Ty vole, šup, koukej. Nevidím ho, sakra. Že se vypařil. Se ještě zvednul, že byl jenom noknutej, he? Bych měl zahodit tuhle blbost, ty vole, to hrozně svítí. Někdo chodí, ty vole. What? Netrefil jsem se, ty vole. No, to není dobře. Ale možná se trefím tímhle, hele, co? Nope. No prdele. Netrefím, dobře. Co, vykoukne nebo co? Bůh je pryč. Si myslím, že tam je ještě jako. Není možný, to už je pryč, ty vole, ne. No to bude Vláďa, ty vole, ne, ještě tam schovaný. A ten neměl kašel, takže ne. One eternity later. Se tam musím jí poslechnout, ty vole, ne. No jdu si to poslechnout, ty vole, si zařvu. Rychle pryč taky, tady nemám co pohledávat teda honem. Ale co s tím Vláďou, ty vole? Toho bych jako chtěl lutnout, třeba měl něco zajímavého. What? Jeden debilní, ty vole. Učí tu mouchy z Vládi. Strašně nebezpečný, pane bože.
Oh, aspoň tohle dobře. A už mi někdo vyžral, sakra, byl jsem pomalej. Takže za Vláďu tam můžete hodit paleček. Nahoru, děkuji, děkuji. Vláďa vám bude určitě vděčný. Aspoň měl nějaký náboj do toho CRka, no. Ten tuk nestihl ani sežrat, co jsem mu dal. Jo, nahoru zpátky. Ale nebyl tamhle. Není tam náhodou, do prdele. Bože, mě snad trefil, ne? Tohle je virgulárka divná. Pojď nahoru tady, pojď do lesa, šup šup, schovám se tam. Bych tam šel zpátky a poslechnul si to odemykání. Riskuju jako bejk, to je hruza, no. Já se bojím jako svině. Št, teď se budeš klepat. Zámek jsem slyšel. Honem, musím tam. Musím se kouknout, co tam je za kód a poslechnout si, jakou kombinaci tam naháže. Snad co dám boty, ty vole, ať to líp slyším teď. ...1911 jsem tam dal. To na tý poslední, jo? 1911. Musím být maximálně potichu. Sundám boty, opravdu. Kdyby mi to mohlo stačit, jenom abych slyšel to přetáčení zámku. Musím čekat prostě, no. Tak co, už půjdeš ven, ty jo? Jen pojď. Tak pojď točit tady, pojď. Šel nahoru? Pojď. Pojď ven už. Pšt. Ty vole, cože? On to bere, týpek, vole, v oknem. No hajzlu, já vůbec nic nevidím. Víš do chuja. Cože? To musím zapnout chemický světlo jako? A jít se fajtit s ním? To psí! No, teď jsem ho tu trefil. Nope. Kam zdrhnul. Není tu někde na zemi, ty vole, usnutej. Cože? Nech mě. Jako vůbec nic nevidím. Jdeme pryč, honem. Tohle to je šílený. Já tady nic nevidím, přátelé, mimochodem, jo? Já vám to teď zesvětlil, aby vy jste viděli. Ale já vidím fakt jako kulový. Bože, no tak tohle to...
mám dělat, ty vole, ve tmě? Musel zdrhnout. Ale zajímavý je, která chodí oknem. Skakuje. Vůbec tak měl nočku teda nasazenou, takže já jsem zatracený nevýhodě. Nevím, jdu poslepu, jenom počuchu. Teďkon se říkám, jestli nemám ještě letět zpátky k těm dveřím poslouchat z druhé strany. A jdu si tam rychle ještě poslechnout, kdyby se vracel. Kde to je, do prčic? Tamhle někdo. Jo, tady přede mnou to. Co to měl vyždímat já, hnojda? Je tu zámek, tady je kolik? Tři, devět, dva, čtyři, jo. Že se schovám tady do popelnice. Ty buď ticha, ale. Stačí, když uslyším, o kolikrát to otočí. 3, 9, 2, 4 a 19, 11. Tak pojď už. Pojď domů, do bejsky. Začíná svítat, sakra. Mě v té popelnici už uvidí. Prostě se musí vrátit. Já potřebuji slyšet, kolikrát otočí tím zámkem. Buď u jedných nebo u druhých vrat. Když to uslyším, kolikrát přehodil, kolikrát otočil, tak se dopočtu pak, když vím startovní pozici zámku. Na mě šlápne. Musím být vidět teďkon přece. Podívám na to, že by nešel jako kolem toho plotu, no, očumovat někdo. Tak po takovém dlouhém čekání, minimálně hodinu a čtvrt jsem čekal. Nic. To škoda, mohl jsem ho hezky vyčíhat, no. Hodina a půl, řekněme. No, tady v tom bordelu si myslím, že jako fakt vidět moc není člověk. Vedne už jo, vedne je to pitomý, to je jasný, jo. No. Ach jo. Mě zajímalo, jak tam jumpnul, kudy. Vůbec nechápu. Kde se najednou vzal tady nahoře? Z nějakého z těhle oken. What? To chcípnu, ty vole. Si tam přeskočím. Jau. Aha, vylezu odsaď. Nope. Já snad vylezu nahoru a zkusím to přeskočit, pro boha. Jenom nemám malou sekírku, abych to rozebral. Když by se mi to povedlo, jo. By ten osnatý drát měli teoreticky rozmlátit sekírkou. Takže to zkusím. Ale tak ten zombík trošku odleze. Levocas, proč ses tam rozeběh, ty jeden? Už vidím, jak se spodu rozřezává kalhoty. To je imbecil. To se nedá jinak nazvat. To jsem vůbec neměl. Čtyři krvácení je docela dost. Sakra! To se jako krásně můžu vykrvit. Jeden! Já potřebuju dva. Už jdu hledat něco, z čeho udělám další hadry, jo. No, možná, že to bude docela rychlý. No, vidíš. Teď ten vršek. Jelej. No, odkrádem, ať tady neoxiduje. Nope. Wow. Oktagon do prdele, nebo co? Zavaž.
Hele, už. Ze shiftem nějak se mi to povedlo. Tak, teď jsem se tu určitě zavřel, že nevylezu. Sakra. Takže jsem skončil na záchodě. Oh my god. Nic, tak to budu muset asi odemknout, ne? OK, tak 1900 začnem. Ne, není to 1900, ajajaj. OK, takže já musím zkusit kombinace XX, Y, Y ještě. Nic, jo, ty vole. Hele. 5, 6. OK. 5, 5, 6. OK. Do prdele. 5, 5, 6 tady nejde. Sakra. Jenom tady. To bude 6677 třeba, ne, hele. Oh my god. Musím se dostat ven. Aj, sakra, to není on taky. Jak může mít na každý vrata jiný kód, pro boha. Taký šílenec. 3, 9, 2, 4 tam vrátím. No a když bych někoho slyšel, tak aspoň jde do počtu, když by náhodou. No teda, to je něco. Jsem tady uvězněn na toaletě. A few moments later. Jsem se vrátil po nějaký chvíli. Nevím, co se to změnilo, jestli nikdo nepřišel. Třeba. Tak to je. Možná to je jenom kolem jdoucí, nevím. Půjč. To nebyl pan majitel. To musí, jestliže má na každý bráně jinou... Ty vole, když jsem to zkoušel. Fuj, tady byl. Fuj. To, že jsem se to teď sem dostal. Hovno. 6655. Tady nic není, ty vole, kde má krabice nějaký. Bedny. Hele. Tak jedu dál. V řadě. Aj. Jsem to stejně podle mě jako zamčený, že se nemám jak dostat ven. Aj. Co to tam asi má? 5, 5, 6, 6 bylo u toho předtím, tak zkusím ještě 5, 5 a něco prostě, no. Ne. Zkusím normálně řadu takhle 0, 1, 2, 3, vlastně 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5 a tak dál. Už je to jako fakt zoufalství trošku. Že by byly 4 stejný, tak blbost, ty vole. 9, 8, 7, ty vole. Taky ne. 2, 4, 6, 8. Už nevím, co mám vyzkoušet. Ty vole, tady je taky jinej. Je to možný. Ale nejsem já tak trochu debil. Je to 6, 6, 5, 5, vole, co děláš? 6, 6, 5, 5. Už jsem tam dal 5, 5, 6, 6, jsem si to normálně nebyl schopný zapamatovat. Do pr... 6, 6, 5, 5 taky ne. No, musím se dostat ven. What? Takže on tudy nemůže jít. Když už tak chodí tam tudy. A skáče z vrchu, když chce ven. 6, 5, 5. Do prdele, nejde to.
Ale tak je to 6655 nebo 5566? Ale tak on to má takhle na přeskáčku, OK. 5566, 6655. Tady se vsadím, že to bude mít 5656, 6565, jedno z toho, něco takovýho. 6. 5. No, nevím, tyjo. Je to chuj, že to všechno postavilo z těch zámků takhle. Co to nedá rozebrat. Tak jsem to zkusil aspoň, no. Tak, ukaž. Snad tam zrovna nikdo nečeká tady. Rozebrat. Jsem zachráněn. Nám se tady jenom tou malou sekirou, ono to dej tou velkou naštěstí. Puk. Já bych řekl, že mi to stačí na to, abych zmizel. Shit, o co jsem se... Upadne, že se ještě jebneš o další. What? To není dobrý. Potřebuju najít sakra hadr. Pronto. Papírem, ty vole, to asi nepůjde, co? Ojojojojojoj, to jsem si to zase na sebe políčil. Tak přátelé, tady je ta bejska. Jo, první zámek 5566, druhý 6655, nějak tak, a ten další, třetí, to už nevím, takže kdo z vás by chtěl, tak tam nakusejte a napište pak do komentů, že jste to otevřeli. Já jsem mu záměrně neměnil ten kód, aby nic nepoznal. Takže to tu nějakou chvíli si myslím vydrží. Server D4295 jenom pro jistotu, jo? Oh, fík. První osoba Livon je, hm? Kde je Rubal, jak jsem to slyšel předtím. No jo, to nebyl prostě pan domácí, to byl jenom čistě nějaký random kolem jdoucí. Tamhle běží. Rešon ještě. Oh, greetings. No. Greetings, no. I'm friendly. Oh, I'm... Yeah, I'm too. Close the door. Can you help me? What do you need? I need maybe some tetraclin pills or antibiotics. Oh my god, go away. Stay away. Someone is outside. Who's there? Oh, do you have a gun? I have just a pistol. I'll give you pills. Oh, you're do hungry. Do you need something? You're hungry, take this stuff. Finally someone friendly. Really? I'm a badass. But right now I need your help, let's kill that guy outside. I will bait. Is somewhere here maybe? No, I don't know. What's your name? Nikola. Tesla. Yes. Tak přátelé, stejně jako zamávám teď Nikolovi, tak mávám thank i vám. Dějte se fanfárově, hledejte like nahoru dolů, když tak se sem přijďte podívat, D4295, první osoba, Livonie. Tady ta bejza, jo. Když tak napište do komentu, jestli tam něco našli, nebo jestli to funguje vůbec. Čágo.